Bezpečnostní rada státu odmítla návrh Evropské komise, který omezuje držení zbraní. Ta přísnějšími pravidly reaguje na teroristické útoky v Paříži i Bruselu. Věří, že zločincům tak stíží přístup k munici a další výbavě tohoto druhu. Navrhovaný zákaz míří na zbraně poloautomatické. Regulace se ale může dotknout i sportovních nebo loveckých. Tématem se chtějí zabývat taky obě komory parlamentu a vyslat tak Unii vzkaz, že Česko má vlastní, dostatečně přísné zákony. Takže jdete střílet, takže prosím průkaz zbraně a zbrojní průkaz. David Karásek na střelnici chodil s otcem už od dětství a zájem o zbraně mu vydržel. Jednak jsem některé zbraně po otci zdědil a jednak některé jsem si potom koupil ze sběratelského zájmu. Ve své sbírce má i zbraně, které by podle Evropské komise vlastnit do budoucna nesměl. Ten původní návrh Evropské komise navrhuje zakázat samonabíjecí poloautomatické zbraně, které mají vzhled zbraní s automatickou funkcí, což je například ten zcivilněný samopal vzor 58. Jinými slovy, kdyby ten návrh Evropské komise, který pravděpodobně poslanci senátoři odmítnou, prošel, tak by tato zbraň musela být odevzdána. Ano. Čeští politici ale na rozdíl od Evropské komise legální držení zbraní omezovat nechtějí. Pro nás je zásadní, abychom se především dostali na kobylku obchodníkům s nelegálními zbraněmi, aby jsme byli schopni je dostat z ulic. Změna, kterou navrhuje Brusel, se může dotknout i některých sportovních zbraní anebo loveckých. To by třeba pro myslivce znamenalo komplikace. Střední lesnická škola v Hranicích. Podle ředitele by další omezení mohlo odradit studenty, kteří se chtějí do budoucna věnovat myslivosti ve spolcích nebo profesionálně. Nebudou moci použít zbraně takové, které v současné době jsou zcela běžně, například vojenských hráží. Je to obmedzenie vašeho koníčka, vašej záľuby, je to ako keby ste cyklistovi zobrali jeho bicykel. Změna by se mohla dotknout i signálních zbraní, startovacích pistolí a znehodnocených zbraní. I na nefunkční zbraně by tak vlastník musel mít zbrojní průkaz. Jenže Evropa může zamířit i dál. Nizozemské předsednictví chce kromě poloautomatických zbraní, které vypadají jako automatické, zakázat i pistole. Takových zbraní je v České republice 400 000. Když se podíváte na počet trestných činů spáchaných s legálně drženou zbraní na území České republiky, tak je naprosto minimální. Návrh Evropské komise bude řešit i Poslanecká sněmovna a Senát. Z parlamentních stran ale zní, že v Česku jsou dostatečně přísné zákony a není je proto potřeba měnit. Návrhy Evropské komise jsou naprosto nepřiměřené. Směrnice výrazně omezovala sběratelství a nutila ke znehodnocení někdy historicky velmi cenných zbraní. Ministerstvo vnitra předpokládá, že se evropské změny nedotknou paintballových, airsoftových zbraní nebo vzduchovek a plynových pistolí. Jasné rozdělení zbraní ale Brusel ještě nespecifikoval. I přes kritiku ale plánovaná změna obsahuje i body, s kterými čeští politici souhlasí. Třeba jednotné značení střeliva a zbraní, pravidla pro jejich ukládání a znehodnocování, anebo zavedení centrálního evropského registru. Redakce Vladimír Keblůšek, Česká televize.